Ok, takže dámy a pánové, já vítám u dalšího videa ze serveru minuj.cz. V tomto díle jsme úplně někde jinde, než jsme skončili v minulém díle. Jsme, já tomu říkám, země zaslíbená, nebo jinými slovy, můj budoucí barák. To jsou tři slova, můj budoucí barák. Každopádně v tomto díle už bych se rád vrhnul do nějakého těžení, nicméně bych vám asi měl říct, že už jsem se do nějakého těžení samozřejmě už pustil i bez vás, ale no tak, to se neměl dělat. Nevadí, já jsem to použil, nevydržel. Každopádně moc jsem toho bez vás nedělal, to se nebojte. Určitě jsem se zdráhal toho, abych bez vás něco stavěl a tak podobně. A představte si, že jsem dostal dárek. Dostal jsem dárek. Uděláme k tomu nějaký hezký videjko. To jsem vůbec nečekal. Já tady mám oenchantěný věci. Pane bože. No, koranová ostrá vidlička. Mac citron. Koranová ostrá vidlička od Mac citrona a koranův vibrační vrták od Mac Citrona. Efficiency a Breaking Fortune. Tímto hrozně moc děkuju Citronovi a jsem rád, že mě na tomhle tom serveru také krásně přivítal. Já jsem opravdu rád, protože já jsem se bál, že bych třeba, dejme tomu, nezapadl do kolektivu. A tak podobně, každopádně jsem moc rád za Citrona, určitě se můžete těšit na naše společné video tady se serveru minuj.cz, které jsme dneska natočili a já teď točím video sám, ale samozřejmě přijde i to video s Citronem, přesně takhle, takže ještě jednou mu děkuji za tyto krásné věci a jak vidíte, opravdu je to velice krásná krajina toto, jsme konkrétně v Extreme Hills, no to jedno. Takže tady máme jednu horu, druhou horu, třetí horu, čtvrtou horu a tady už máme vyznačení, kde zhruba mohly být taky menší hradby. Takže tady bude taky první hrad. Bude taky moje první obydlí, kde vlastně budu dělat takový základní věci a tak pro mě to úplně. Já jenom abych taky jakože něco měl, takže dejme tomu, že tady bude někde můj portál, který mi určitě Gordon udělá, snad jo, já jsem moc rád. A co mám dneska v plánu? Já mám totiž v plánu ten můj domeček dělat z cobblestoneu a z hrozně černýho dřeva, já tomu říkám černý dřeva, ale ono taky tmavě hnědý. Takže já se tam hned vydám, ale abych to nehodil nějak špatně. Jo, dobrý, jsem chtěl a vše také přehodíme, abychom nebyli socky. Tak, jak vidíte, mám nějaké nástroje a ještě nějaký enterperly jsem si nakradl od kluku. Vlastně nenakrad, no jako tím nakrad, aby si nikdo nemyslel, jako že tady kradu, jo, to zas ne. To je samozřejmě z čestek, který jsou veřejný, takže je to v pořádku. Je to v pořádku a já jsem to vlastně získal z naší Ender trapky v Endu. Ne, získal jsem to z Ender trapky v Nedru, samozřejmě. Přesně tak, protože Ender trapky jsou přece běžně v Nedru. Tak, to bylo samozřejmě vtip, kdyby to nikdo nepochopil, tak jako chápete, ne, nic, samozřejmě, tady to mě trošku trolí, protože je to moc velké, tak já jsem se teda chtěl trošku zdráhat toho samého kutání a tak podobně, ale ono se tomu asi nevyhne, ono se tomu nevyhneme, což vůbec nevadí, mě teda osobně to vůbec nevadí, jinak když jsem před chvilkou hrál s Gordonem, nebo takhle jsme si tak jakože psali s Gordonem a dělali jsme taky kravinky tady různě na serveru, taky naprostý bullshit, tak my vlastně z Pigmena spad zlatý meš, takže se nebojte, že jsem byl někde v dolu a bez vás jsem tam takhle těžil zlato, to určitě ne. A když už bych tam byl a těžil zlato, tak to je Citronovo video, které určitě bude v popisku videa. To se nebojte, vše bude v popisku videa. Vše, co jsem tak zatím udělal, bude v popisku videa. Každopádně, co jsem koukal, tak ano, s příchodem na Minuj se trošku hodně zvýšila sledovanost a já bych vám chtěl tímto opravdu moc poděkovat, protože je to naprosto neskutečné už z nějakých 70 odběratelů, je vás asi 300, tyjo, prostě je to úplně neskutečné, já vám za to moc děkuju a doufám, že vám budu moc vyhovět ve všem, co vy zrovna třeba požadujete, nebo prostě doufám, že se vám má videa určitě budou líbit, snad doufám. Každopádně, co bych chtěl ještě uvést na pravou míru, tak proč tu vlastně jsem? Hodně lidí říkalo, že ještě nemám 200 odběratelů. Ano, to jsou kritéria teď tajen z tomu náboru, který probíhá zhruba 2 dny. Ano. Ale toho já jsem se nezúčastnil. Já jsem jakási druhá vlna z předešlého náboru.
Takže dejme tomu, že mě Kraf jakoby přidal ještě dodatečně, já nevím, třeba jsem ho nějak zaujal nebo něco takového, každopádně to ještě nebylo vlastně kritérium těch 200 odběratelů, takže proto jsem na serveru bez toho, aniž bych předtím měl 200 odběratelů. Tak, vzhledem k tomu, no to nebude to takový utajený, jo, ale zjistili jste to, viděli jste mě na din mapě a snad to nikomu nebude vidět, já doufám, že ne. Každopádně ještě, jestli to, což myslím, že toto video určitě vyjde ještě před uzavřením náboru, tak určitě všem moc držím palce a doufám, že se tady uvidíme s nějakou další hezkou tváří. Každopádně, kolik mám už toho dřeva, 60, to už docela jde, každopádně já ho budu potřebovat hodně moc, protože to bude jakoby kombinovat surové dřevo s plankama, takže budu potřebovat nejméně 6 taků, tak přemýšlím, že to udělám jako timelapse, ještě nevím, možná vám třeba bude hrát písnička, ale vzhledem k tomu, že jsem toho hodně řekl a byl bych rád, kdybyste se to dozvěděli, tak tam asi žádná písnička nebude a budete poslouchat jen a jen mě, to jste rádi, co? Ha. No, ne, já doufám, že mám zapnutý mikrofon, to jsem dost rád, jsem opravdu moc rád, tak. Nabereme si dřevo, což je opravdu you don't say, protože už to tady dělám asi půl hodiny. Tak, a já nevím ještě, jak si vlastně tu zemi zaslíbenou představu. Já si to třeba tady jakože nepředstavu, že tady by byl jakoby můj hrad, protože on to je taký, dejme tomu, takový, no to už tam neřeknu, ale je to takový nevyrovnaný, dejme tomu, takže to budu hodně dlouho zarovnávat. Každopádně, já mám rád samozřejmě kombinaci toho stone bricku a stone slabu, ale tak tuto kombinaci už používá Citron a používá ji i Gogo, tak nevím, jak to nakonec bude. Každopádně snad to nebude kopírovat Gogo, ne, snad to tak nebude, to přece Gogo je hodnej a já jsem přece taky hodnej, že jo, no, vidíte, no. Ty jsi myslel, že ne, no tak to si teda na pěkné omilu, ale co tady dělá, taky Forever Alone, šedopé černý, tyjo, Eminem, to je Eminem, ahoj, tak, je to Eminem, potkali jsme Eminema v Minecraftu, jo, ještě tady skočíme na to a vezmeme si ten poslední blok, ano, tam ještě budu, ano, přesně tak, na truc tam bude ještě jeden a mně došla lopata, No, tak přece nebudeme to plencat, každopádně ještě budu potřebovat jedno, že jo, na tyčky. Tak hop, ještě jedno, jsem blbeček. Tak, cobblestone crafting table. Ne, co tam dělám? Tak, dám ty tyčky, jo, tady jsem je chtěl přece udělat. Tyčka a uděláme si radši teda, no, já jsem blbej, no, jedno, dvě, uděláme si takhle dvě. Dvě lopaty, lol, tak nic, epický fail, demence, double facepalm, úplně prostě nejvíc ever, největší fail. Takže ahoj Eminem, my jdeme zase tady jdeme kácet další stromy, co to tady, tak se pod sebe, fu, to je normálně jak natruc tady, tyjo, hop, a ještě jednu, tak, a kdo to ještě neví, vzhledem k tomu, že je hodně nových fanoušků, tak pokud by se vám třeba nějak nelíbilo, jakože mám nějak málo FPS, on točí na málo FPS, to se mi vůbec nelíbí. No, tak já nevím, tak jako tady ty první díly, třeba nevím, 3, 4, 5, možná 6 dílů z Minu budou jakoby v této kvalitě zhruba, že to občas sekne, ale já doufám, že to vydržíte, každopádně nebude to určitě měsíc, nebude to ani 3 týdny a měl bych mít nový počítač, samozřejmě ta sestava bude sestavená vlastně přesně k točení videí, takže doufám, že vám určitě vyjdu stříc, nebo jako trošku se zpestří ta kvalita toho videa, každopádně teď jsem na tom byl docela dobře, protože jsem chviličku měl 25 fps, což je vlastně můj naprostý rekord, tak ještě další, a za chvilku už bude noc, já vím, mám držet hubu, a my se radši odportujeme k sobě domů, hele, je to let, tak, další dřevo, tu se mlčím, ho, ty jo, 26 FPS, tam, tam, tak, to byla fanfára, kdyby někdo nevěděl, a já ještě také pod sebe hodím ten kobl, a trošku se, je, hele, Joker, a, jo, já jsem zapomněl říct, že je tu Kraf a Joker, tak, napíšu, chlapci,
jestli, nebo chlapci, ne, teď je to krafák, nebo jako ne, nic proti krafákovi, takže hoši, nebo to je vlastně to samý, můžete pozdravit do videa, čárka, zda chcete. Teda teď vlastně jen krav. Tak, dobrý. A my se teda odportujeme. Kraf je docela dost často AFK, teda jako co jako jsem tady byl já, a tak nevím, jestli to. Oh, pomoc, už jde po nás. Ty jo. Už zarůstám vousem a vlci už jdou sem. Hozy. Hoši. Já vím, Krafe, já vím. Oh, ne! Já už jsem se že to je Enderman. Gamerovec! Ahoj, Gamerovče, to je novej kluk na Majnuj. Tak to další fanfáry, další člen na Majnuj. Tak odepíšeme Krafovi. Tak, a počkej, já ho přivítám. Každopádně ještě se někam zahrabu, abych se něco nestalo. Já nestratil všechny věci. Ostatně mně se může stát úplně, ale úplně cokoliv. Tak. Takže, ahoj, nový člene. Ahoj, nový kolego. Tak jo. Na spavno by mělo být nějaké jídlo v bednách. Gamerovec. To bude nějaký určitě příjemný chlapík. Já se těším, až si s ním určitě zahraju. Fojta. Teď jste zase slyšeli Goga ve mně. No, přesně tak. Tak, ale ne, to vůbec ne. Já nevím, jak bylo načátky, no to je jedno, to tak, tady máme teda od Mactitrona ty věci. Tak, a tady teda už jsem si trošku nějaký bloky od kluků na to nakrát, ale stejnak je nebudu asi používat. Nakrát znamená opět česte, které jsou k tomu určené, takže se nebojte. Tak, a já teda bych chtěl to stavět z cobblestoneu, a které mám opravdu, ale opravdu dost málo. Takže my se ještě vydáme do nějakého toho dolu, no my se ani nemusíme vydávat do dolu, my to tady prostě střihneme do té hory a uděláme tam takovou velikánskou děuru. Ostatně na díry jsme přece s Citronem naprostý profesionálové. Tak. A já už vidím, jak tady bude nějaký creeper. A doufám, že nebude. Kusku se rozhlédneme. Je za mnou. Jo, ne, nade mnou. Ne, nic za mnou není. Je to v pohodě. Tam je akorát skeleton. Enchantly look. Ahoj. Tak. Další kabel. Din. Tak, jsou tady teda tři, Kraf a Brailovec, gamerovec, to je nějaký gamer, gamerovec. A co asi napsal, já jsem to ani nepostřeh. Ahoj, díky za přidání. No, samozřejmě, sice jsem tě nepřidal já, ale je to pro mě čest. ne, to určitě ne, já jsem samozřejmě rád za přidání, tyjo, já tady ještě nemám co vyskakovat. Už mi to došlo. Já teda takhle tady rozeskáču se k mým čestám. Ostatně tam je přece, tyjo, to lidství je prostě úplně originální, to mi sem dal Citron. Din. No, prostě tak. Chápete. To nemusím říkat tolikrát, ale nevadí, trošku se to tady vyto. A uděláme postel, protože to je takový velice historický okamžik dělání si postele v Minecraftu, ať už je to na novém serveru, či na novém světě. A my si epicky dáme postel tady ke kamnům. Ne, to je hnusný. Tak, my si to, jo. Ahoj, tady možná bude bydlet Koran. Já jsem se tak. Ty, co s ním? Já nám asi meč, ne? Nebo mám? Jo, mám. Tak počkej, tak měle, nehoň mě. Tak, umřeš. No tak. Ty, to je fakt jenom na partě. Když mám ten zlatý. Nezabitelný. On to má nějaký enchantil. A proč to z tebe nespadne, chlape, tyjo? To je drzost. Přijde, tyjo, nechá do sebe bušit 400krát, tyjo. A pak ani nic nedropne. A mně se zdá, že ten zlatý meč je taky docela na prd. No to je jedno. Tak, tady další kuřátko, jinak kuřata mám od Citrona opět, a tady, jo, a tady tam od Gordona, stejkám od Gordona,
Oni mají takový challenge mezi sebou, že Citron je asi ujetej na kuřátka a Gordon zase na stejky. Tak nevím. Každopádně Gordon mi říkal, že stejky jsou lepší. No, tak já nevím, ale já mám rád oboje. Já nepohrnu vůbec ničím, každopádně postel mám tady, tak to je dobrý. Tak já to mám takhle, mezi to, nebo ne, k tomu a trošku to tady, že to tady zcivilníme, ne, to bylo trošku to civilizovaný, ha? Tak. Tak, no, to je hnusný, to nevadí. Mám takový odkládací cobblestoneový stolek. Odkládací cobblestoneový stolek má totiž každý super člověk, který určitě umí hrát Minecraft. Já jsem si neudělal ten krumpáč. Každopádně v tomto díle žádám o povolení kutat mimo záznam, tak doufám, že v komentářích bude nějaký komentář třeba jasně, jdi si klidně kutat, mě je to jedno, mě nezajímá kutání, anebo okorane, jestli se pokusíš bez nás něco dělat na Majnoj, tak ti rošlapem hlavu. Ano, přesně takhle to taky může být. Každopádně, abych to tak jakože shrnul, tak bych byl docela dost rád, kdyby mi někdo řekl, jako jestli můžu jakože kutat mimo záznam, což bych byl teda vhodně radši, protože že jo, nemůžu pořád jenom natáčet jako ze serveru, že jo, taky bych si rád s klukama úplně normálně zahrál. Ostatně s Citronem jsme propařili skoro celý večer a tak dále. Samozřejmě chtěl bych se třeba tady porozlínout někam jít pomoc a tak dále, že bych třeba nevím, něco postavil dalšího a řekl vám jako progres. Prostě takhle to dělají všichni kluci, tady myslím jako všichni, nevím, nekoukám na všechny, každopádně si myslím, že to takhle dělají. Já to plánuji dělat taky, ale nechám to na vás, je to takové první vaše rozhodnutí. Ahoj, opět, Gordne. Jestli chceš, tak můžeš pozdravit do videjka. Tady se to nějak stejzá, no. No, to určitě. To je přeciž dobře. Ne? Tady se to bude určitě slejzat. Čau, gamerovče. Jo, to už jsem zdravil, gamerovče. Vidíte, mám nové sklerózu, tyjo. Kolik mi let, abych měl sklerózu? Počkáme ještě, až pozdraví Gordon. Dokud nepozdraví, tak já to neukončím. Jinak, jak vidíte, tak jsem se tady zarovnal, no, tak to jsem teda udělal takový progres bez vás, tak to se omlouvám. Každopádně, to by přece nikoho nebavilo, ať teda kdybych tady zarovnával dirt. Že jsem tady také podkopal hezky. Ještě to není hotové, ale to určitě bude. Tak, a tady to teda vůbec nemá žádný účel, to jsem jakože jenom tak přemýšlel, jak by mohly zhruba vypadat hradby. Ne jakože by takhle vypadaly, jakože by to bylo jako na nich a až takhle bych to zarovnal, tyjo, to bude hrozně moc práce a ještě si to musím rozvrhnout. Každopádně Gordon nás nepozdravil, škoda. Tak, ale já si myslím, další skeleton, tyjo, jsem se mě úplně rozsekal ten meč. Tak. Každopádně už tady probírám docela dost dlouho. Tak bychom to možná i mohli ukončit, já už nechci dělat moc ty díly začátku dlouhé, už jenom proto, že ještě nemám ten počítač super iber mega i5, tyjo. A tak podobně, takže mi ten rendering a ten uploading trvá dost dlouho a chtěl bych se vám jakože ohlásit, aspoň jakože jsem tady a něco dělám, případně se zeptat na to, na co jsem se před chvíličkou zeptal, to je jakože jestli můžu dělat něco mimo záznam a tak dále. Každopádně určitě až ten počítač bude, tak budou videa téměř každý den, doufám, že i takhle zmajnuj Creeper. Ty mě zona nejdeš do noty, to je jedno. Tak abych to nepověděl, tak teda toto bude můžu mít tak 15-20 minut, tak ono to stačí. Já teda ještě jednou děkuju ty takových lajků, takových odběrů na jednou komentářů. Už tu začínají zprávy, na které se snažím teda začátku odpovídat, ale nevím, jak to budu zvládat dál. Každopádně se budu snažit na všechno vám ve všem vám vyhovět a tak podobně. Takže bych mohl říct takový ten klasický závěr, takže. Podívejte se, pokud nedáte like, tak tato země nemusí přežít v
pořádku. Ne, já neumím mluvit jako náš nový prezident. To neumím, to neumím. Každopádně, abych to shrnul já, tak samozřejmě, pokud se vám toto video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo komentář. Pokud se vám nelíbilo, tak si klidně dejte dislike, ale musíte, no musíte! Ne, jako můžete, samozřejmě můžete, měli byste k tomu napsat nějaký komentář, jako proč se mu jakože nelíbí ten Korán, No, anebo třeba odběr, pokud chcete koukat na další videa, případně podpořit tady mé kolegy na majnuj.cz. Já teda ještě musím jednou něco podotknout, že ještě jednou držím palce ostatním, kteří poslali přihlášky a čekají na verdikt. A teda tohle z toho už ode mě všechno, já doufám, že se vám to ještě jednou líbilo. Děkuji moc za zhlédnutí a ahoj, ahoj, ahoj. Ne, to je krafák, takže mějte se, ahoj.